tady od pravej. Buď tam schovaný, jo? Zůstaň tam. Běda ti, jak se hneš. Tam nikdo nedal povel. No rozliší má z nula. Holky, příští rok musíte jít s náma. Určitě. Já jsem taky loni nevěděl, taky jsem to viděl tady první jeho. A jsi viděl holky místní, taky mají sportovní. Teplákovky a takových těch našich legínách asi.